Zdravím vás všechny u další části Biomutanta. Teďka teda si tady jdeme promluvit se zastaralým. Doslova out of date. A nejspíš to bude mít zase návaznost k tomu, jak jsme pokročili, jak jsem zabil toho třetího World Eatera. Tak nám tady bude chtít zase udělat nějaký takový proslov, jakože už se blížíme možná k tomu dobru konečně a tak dále a tak dále. Uvidíme, co nám řekne sám. Out of date thinks the time has come to end the conflict between the tribes. There won't be any winners in this war. You should know it's not too late to change direction by visiting another tribe's fort. However, it might be best to stick with the tribe you've chosen already. He believes it'll take someone with a light perspective and key to counterbalance the Sifu's energy in the end. Regardless of the outcome, you need to play your part and conclude the conquest. It'll be over soon. Out of date reminds you that the time has come to end the tribe war. He's happy to help. Já myslím, že už nepotřebujeme dál mluvit. To bylo vlastně, co jsem říkal ještě před tím rozhovorem. Bylo to vlastně o tom, že jo, čas už se blíží ke konci. A že ještě můžeme změnit ten svůj kmen, ale že by to nedoporučoval, že by doporučoval zůstat u toho, kde jsem byl a takový další kecí. Blackness covers the world like a blanket. Walls pulled with the magic. OK, jo, to je vlastně to, jak jsem vytrhl tu zeď s tím svým mountem, protože to je tuším on. Vyhodím zase. Jo, dobrý, mám na angličtině. Taková vesnicu, takže když tady dám, tak to je Medjood. No ale to jsou takové vedlejšáčky, asi jdeme mrknout, co tady mám teda za ty hlavní questy. A něco s tím půjdeme. Teď to je taky v podstatě, ale řekl bych... Nějaký trošku side quest, protože hlavní je, pokud jsem to dobře pochopil, tak zachránit svět poražením těch World Eaterů, ale nebo musím porazit World Eatery a ještě potom ovládnout všechny ty ostatní kmeny. No, nevím úplně, ale tak to je jedno, můžeme zkusit teďka něco zabrat, teďka budeme teda zabrat třeba kmen nebo dva. Tady v tomhletom let's play. Teď zase, protože tady už nic jiného není, tady jenom zabírej kmeny, anebo poraž World Eatery. A tohleto tak to už pak někomu nabídnu, že jo, nebo to můžu a nemusím. A už tam mám, takže úplně selfish nebudu. Sobeckej. Ale nemusím mít všechny čtyři. Bude zase na mě čistě. A teďka teda mám označený nějaký ten kmen, tak se tam jdeme podívat, tak když tak ho zaberem. Territory not marked, OK. The under, to je find the sundial. Bude něco s hodinama. No, uvidíme, každopádně teda tady můžu dát fast travel, takže sem dáme port a semka přiběhneme, zabereme. A uvidíme, co z toho bude. Když to pak uděláme ještě třeba jeden kmen. Podle toho, jak to bude dlouhý, samozřejmě. Tak. Vystáme 3 plus tape. Dáme sprintík. No, zavolám mounta. Let's hope the beast keeps listening. Tam Majud nás tam doveze už. Je tady já, to bych mohl vzít, tady je ta... Zase věž z nějakých těch materiálů, teďka tam je e-waste, takže elektronický odpad.
Ale to už ani nemusím asi vybírat nic. To bylo? Tady byl nějaký fight, nebo se mi to zdálo? Hey, there's some e-waste. Dobrý, další e-waste, ale já myslím, že to ani brát nemusím, že to nepotřebuju. Ale jo, tady máme šmejda. O, ty vole, co to bylo? Ty vole, jak to mě nabořuje. Ale celkem rychle šel k zemi, ty te, takže asi nebude tak moc silný. Dobrý, tak to bylo celkem lehoučký tady ten fight. Je, tady mají ještě nějaký ten lootík. Ale nic moc, jdu na to. To nebudu ani sledovat, protože já mám už vylepšený na max. Tady teda co nám 50 metrů a už tam budu, takže doufám. Jsem sem měl nadarmo. Says they've been waiting for you to help them liberate the outpost. Ah, jo, dobrý, takže je to ještě nezabraný outpost. Takže I'm ready, a jdem na to. Just keep going while you can and don't stop until all outposts are under your control. Says scouts spotted a moth nest close to the outpost. If you destroy that, the moths should infest the place looking for a new home. Teď jsem to nečetl, takže co to kurva tady mlel? Jo, že tady jsou nějací tí moh, ne, já teď nevím, co je most, jestli to jsou jestli to jsou nějaký ty můry nebo něco takového. Takže když jim rozstřelím hnízdo, takže zaplaví, jakoby, že zamoří ten outpost a že nám pomůžou. Vlastně ho ovládnout, že udělají chaos ještě větší v těch původních, v tom původním kmení, v těch původních obyvatelích. Figures the moths will drive everyone in the outpost nuts. That's when you die. Jo, asi není potřeba, já myslím, že zvládnu i tak. Asi myslím, že s ním mít problém nebudu. Just get to it and destroy it. Dobrý, ale tak ono stejně to. I'm good. Stejně to tady dělám rovnou. Jejich mýzaní. Takže to je v pohodě. To je pohoda. So much easier to see all the colors. Tak jdeme prostě dál, no. Jdeme do baráku. Ale to je nějaký zmetek velký. Ale ten toho moc nevydrží, dobrý, to je pohoda. Do prdele, já myslel, že ho mám. No, tady nic nezbylo, on neměl loot. Tak jdem dál. A tady už jsou zase nějací ty motivní. Dobrý, velký je vyzazený a se ani nechci ho rozběhnout proti mně. To je úplná pohoda. Počkej, na to potřebuju to kladivo takový. Jo, já vím, kde to mám, jenom to musím najít. Tohle si myslím, že bude ono. Bum. A vylepšený už to je, takže bych se tím měl probourat.
Super, a teď už si můžu vzít teda zpátky tady ten Primurgal Sword. A jdem do nich. Nice work. No more moth's nest. There go the moths toward the outpost. They're good and mad. Aha. The outpost belongs to your tribe now. Aha. To bylo celý? He says you made them weaker, but they won't give up. Your Sifu thanks you. Your tribe is growing stronger. Tak to bylo celkem jednoduchý zabírání outpostu. Co si myslel, že ještě budeme mít takový ten fight tady uvnitř toho nádvoří? Thinks you did a great job capturing the rival's third outpost and believes the rival is weak enough to engage them at their fort. A my už můžeme napadnout celou tu základnu těch Jagny. Jakoby nějaký ten hlavní tábor jejich. Tak to jo. Says it will be a relief to finally have it over. Tak jo, jdem do nich, the rival's fort. Tak jo, jdem jim zabrat tu hlavní základnu, aby byl už konečně pokoj. Takže, tam já můžu dát, sem můžu dát fast travel. A tam si doběhneme nebo dojedeme. Never know what's hiding out in the dark. A bude to, už pak budeme vlastně totální vládci tady té země. To zní celkem dobře. No to byli naši tam popadaní. To tak vypadalo. No nevadí, už je brzo ukončíme. Do prdele, co to je? Super. Paráda. A už jsme tady, takže teďka už si jdeme zabrat ty jejich. That's the Jagny tribe's fort. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war or part of the problem. Jdem na ně. Já si tady pochču checkpoint. Abych se mohl fast travelovat. Let's see. No dobrý, pohoda. Ale tady máme nějakýho toho. Beranidláka. Máme prorážeče. They've been waiting for you. Taking control of this fort will bring peace between your tribes. I'm ready. You better be. A tribe's fort is a bigger challenge than an outpost. They've positioned a storm tower near the fort that you'll use to get over the wall. However, you need to prop up its wheelhouse first to stabilize the situation. They've built the storm tower to protect and get you over the walls of the fortification while keeping an element of surprise. Aha, dobře. Find a wheelhouse prop, takže prvně musíme jít. A se připravit. A pak budeme moct teprve napadnout úspěšně ten tábor. O tu základnu. Take a moment. To absorb the day.
so much damage. Tak co tady máme? Něco jsem vyhrabal a mám se vrátit zpátky, OK, ani mě to nenapsalo co? Nebo jsem si toho nevšiml spíš? To je dost možný. Ale hlavně je, že to mám a že se můžu vrátit a už snad budem moc oblíhat. Tak, můj mount tady chrápe v zákopu. Armádu už vidím taky připravenou. Takže se do nich asi jdeme pustit. It's time to set the rival tribe free. Inflict as little damage as possible as you make your way through to their Sifu. You need to unite the tribes and save the Tree of Life to truly become free. Jdem na ně. Tak pojďte, kluci. That's a fire starter. The dry grass looks like it would ignite easily. You just need to create a spark to light a fire. Aha. Já mám podpálit suchou trávu. Okay. Watch for new trails. To bylo dobrý. It burns brighter than the light. Jdeme dál. Tak najdeme dál. Hoho, ti dostali dobrý rek teďka. Ne, myslel jsem to stihnul. Nevadí. Tady mám zas dělat. No, jak se mám dostat nahoru? To by mě ještě taky zajímalo. Down tady is máme žebřík, dobrý. Oh. That's a pyro sizzler right there. Parada, raining fire. Just get to work on it. Make it frizzle. Perfectní. Nice crackle. Tak, máme i teďka dovnitř. Ram the gate. No, takže prvně to budeme muset nějak Aha, to bylo jednoduchý, já myslím, že to budeme muset nějak vyrážet. A ono mě to prostě pustilo dovnitř. Tak OK. The battering bonker looks like a great way to get through the gate. The oil claimed this land a long time ago. Bet you just need to knock and it'll open up. That's bonkers. Oh, to je dobrý. Natáhnout a pustit, šup. Natáhnout a pustit.
The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes as the only way they can guarantee peace is through supremacy. He didn't expect it would go down this way. It'll be hard to talk your way out of a fight. You shouldn't challenge someone that has nothing left to lose. Když myslíš, kámo, to budu muset porazit. The rival Sifu is defeated, and the destiny of their tribe is in your hands. You are free to choose their fate, but not free from the consequences of your choice. He'll leave it up to you to decide the fate of the rival Sifu, but suggests you be merciful. Do good, and good will follow you. Jo, tak já bych zkusil jim nabídnout, jestli se chcou připojit. Thinks it's a good gesture to offer support to others when you can see that they need it. And with that, you're spinning your own fate, good or bad, never to be undone. Side by side they'll stand until order and stability is reinstituted. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wong Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. Your Sifu is pleased. You're one step closer to uniting the tribes. It's a pity you needed to use force to get the point across. But he's still concerned about the fate of the world. Believes the war you wage is based on the principle that if you win, the end will justify the means. He says you've grown so much stronger than when you first met. You know better than anyone that the fate of the world is still at stake. You need a world where everyone is guided only by their conscience. The fate of the world depends on the triumph of good. The Tree of Life still stands, and it's up to you to make sure it does so to the end. Jo. Paráda, že tady jsme měli takový to filozofování. Ale dobrý, ještě budeme teda muset nějaký ty kmeny ovládnout potom. Ale myslím, že pro dnešek toto stačilo a teďka si tady jdeme vzít lanovou zbraň. It's the Jagni staff. Super, nádhera, paráda. A jo, máme tam další tři rival outposty a pak budeme moct zabrat zase další celý kmen. Až zabereme jednotlivý jejich pobočky, když to řeknu blbě. Tak, ale teďka teda bude všechno pro tohleto video. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám líbí, no líbilo spíš, budu moc rád, když hodíte nějaký odběr a like. A čau!